Ten dirigent to je špatně, to je blbý, to jsme nezvládli. Taky to nechápu, ale on to stejně neuvidí. Proč by to neviděl? Se na to bude chtít podívat. Ten je rád, že se nehraje divadlo a že se nemusí chodit. Já si myslím, že zrovna dirigent ten, kdo se na to dívat bude. Dívat se na to budou diváci, dirigent, ten si tak v televizi pustí nějakou operu. Diváci. To by bylo diváko a ne divadlo. A co to teda je, když se na to bude dívat dirigent? Nevím, je tu ještě medvěd, kterém vůbec nevím, co tady dělá. Ten dirigent je špatně, za to nás vyhodí. To bude ticho. A ty zhasneš.